Čau lidi, tady Kubajs ze Slavia eSports, Fifař. Vlastně dneska vychází nová FIFA 21 a tým Brod si pro mě přichystal na dnešek výzvu. Vůbec nevím, o co se jedná. Kubáš. Tady mám instrukce. Takže, čau Kubo. Dneska vychází nová FIFA a to si zaslouží oslavu. A co patří ke každé oslavě? No přece dort. A proto dneska upečeš dort ve tvaru kopačáku. Nachystali jsme ti všechny ingredience, máš tu i návod a tady je fotka. Jak bude ten dort na konci vypadat? A protože víme, že to není úplně lehký úkol, máš možnost použít 3 střídání. Kdy ti vždycky pomůžeme s nějakým úkolem, který bude moc těžký. Tak hodně štěstí, ať se to dá jíst. Takže takhle má ten dort vypadat. Nevím, jestli takhle bude úplně vypadat, ale pokusíme se o co nejlepší výsledek. No. Takže teď si karamelizujeme cukr. Vůbec nevím, jak se to dělá, dělám to poprvé v životě. A potom tam teda se dává voda. A to je první část celého našeho dortu. Já asi přestávám stíhat v tuhle dobu. Teď se to začíná karamelizovat a za chvíli tam hodím vodu 200 ml. A pak už nevím, co mám dělat dál. Tak já, jaký jsem kuchař? To nejde. Opatrně, ať se nespálíš. To se můžeš ještě rozpustit, jo? Já vůbec netuším, co se stalo. Možná mu to trošku stáhněte. První část receptu je hotová. Vlastně nechali jsme si skaramelizovat cukr a připravili jsme si sirup do dortu. A můžeme se posunout na druhou část, která znamená to, že v míse vyšlaháme žloutky s cukrem elektrickým ručním šlahačem na nejvyšším stupni do pěny. Tohle byla asi mísa, že jo? Pan žloutek praskl. Takže oddělil jsem žloutky a bílky od sebe, za což jsem rád, protože jsem to vůbec nečekal. Já musím to zapnout. Teď to šlehá a vůbec to nechápu, tohle tu věc. Pro mě slučují chemické prvky. Že jsem to měl pomalu vmíchat, ale já jsem tam prostě všechno naházel, takže... Z bílku vyšleháme tuhý sníh a po částech společně s moukou smíchanou s kypřícím práškem. Tak to už je moc těžký. No, tohle je jedna z věcí, která mě naučila máma, když jsem byl malej. OK, no tak jo. Počástek společně s mouchou smíkanou, s kypřícím práškem a ořechy vmícháme do směsi. Jak to vypadá, Kubo? No, teď to podle mě moc nevypadá, jakoby. Co píšu dál? Tohle bude podle mě těsto na spodek toho dortu. Ale nejsem si tím úplně jistý. Já bych tam dal tohle. Dal bych tam grill, jo. To je grill? Tak tam grillujem. Teď vymazávám formy, které se pak ještě vysypou moukou, aby to, ne to, jak se tomu říká, nepřipeklo se to těsto v té troubě k té formě a dalo se to potom vyndat. Takže máme vymazané formy, teda vysypané formy moukou. Teď se rozdělí těsto na polovinu. Do každé formy přijde půlka těsta a nechá se to péct nebo vařit, péct na 40 minut. Tak teď budeme muset dát těsto do předehřáté trouby a za 40 minut by z toho měl vylíst už skoro dort. Teda bez krému, ale těsto na dort by už mělo být hotový. Korpus nebo ano, prostě těsto. Takže teď je to 20 minut do té doby, co jsme to dali do trouby a dovyzkoušet, jak se to tady upeklo. A nelepí se to, takže... Na přípravu krému v míse vyšleháme kondenzované mléko
s máslem, elektrickým ručním šlehačem na nejvyšší stupni dohladka. Oba korpusy dvakrát podelně rozřízneme a slepíme tenkou vrstvou krému k sobě. Oba korpusy podelně rozřízneme na dvě části, takže vlastně vzniknou čtyři části. Takže teď jdu dát dort do lednice, aby to schladlo a mohlo se to potom dát rozkrájet na míč. Takže teď si vlastně musím ty fondány přebarvit na červenou, zelenou. Teď jdu rozkrájet dort na tvar kopacího míče. Ty barvy toho kopačáku, proč červená, bílá? Tak protože slavistický samozřejmě. Takže dort je hotový. Myslím, že v rámci možností to i vyšlo. A uvidíme, jak bude chutnat. Jak jsi s tím spokojený? Já jsem nečekal, že bych to mohl udělat až tak dobře. Takže podle mě je to top strop. No, Kubo? A my bychom ti tady chtěli za jménem našich jako šéfů v Brute za všechno tuhletu dobře odvedenou práci a taky za to, jak dobře hraješ, dát menší dárek do příští sezóny v nový hře. No kapa. Co si děláte srandu, ne? Ne. Díky moc. Díky. Jasný. Díky za to. Díky. Počkej, že jsem to zpátky.